Ahoj, já jsem Filip Benešovský, zdravím vás z Music City a rád bych vám představil kombo PV Max 250. Je to 250W kombo s 15-palcovým reproduktorem a s tweeterem a má 3pásmové korekce a řadu filtrů, který si ještě později ukážeme. Tak pojďme se podívat na ten panel ovládací zleva doprava. Máme tady na začátku dva vstupy, jeden je pro pasivní nástroj, druhý je pro nástroj aktivní. Následuje knop pro gain, gain má simulaci lamp. Hned pod tím knobem máme overdrive, to je pro rockery. Další knop jsou basy a pod těma basama máme knoflík, který se jmenuje kontur, kterým vykousáváme středy, dostaneme takový ten moderní zvuk. Další knop je middle, čili středy, pod ním máme zase mid shift, což je naopak knoflík, který ty středy posiluje, což je podle mýho zajímavý na bezpražcovou baskytaru. A následuje knop treble, čili vejšky, a pod ním máme bright, což je posílení takových těch vyšších harmonických. Pak je volume, to nemusím vysvětlovat, a pod volumem je speciální knoflík, který se jmenuje Cosmos C. Je to vlastně exciter na basy. A zatím následuje chromatická ladička, která, pokud ji zapneme, tak nám mutuje signál. Tak a teď se pojďme podívat na zadní panel. Tady máme chladič, který je bohužel slyšitelný. Pod ním máme přívod elektriky. Tady je vypínání, zapínání tweeteru, čili vejškového repráku. Pro některou starší muziku, třeba pro Big Beat, je lepší hrát bez toho tweeteru. V pravé horní části toho panelu máme send a return efektovou smyčku. Tím sendem si vyvedeme signál po sekci předzesilovače do nějakého našeho oblíbeného efektu nebo multiefektu. Někdo má rád chorus, třeba phaser a tak dále. A zase přivedeme signál zpátky. Tady je velmi podstatná část, to je DI box pro zvukaře, posíláme signál zvukaři. Někdy se stane, že nám signál bručí, takže je tady bezvadná věc, vypínač země, ground lift. Pod tím máme další zajímavou věc, to je externí vstup na externí zdroj zvuku, může to být mobil, CDčko a tak dále. A vedle toho výstup na sluchátka, který nám poslouží při tichým cvičení, že nikoho nerušíme, máme perfektní kontrolu. Další zajímavou věcí je výstup na externí reprobednu, na externí repráky, který nám umožňuje změnu barvy, protože můžeme navolit další externí reproduktory k tomuhle kombu a zvětšení tlaku při stejném výkonu. No a poslední věc je foot switch. A ten foot switch v případě tohohle komba slouží jednak jako mute, to znamená, můžeme zamutovat signál, a jednak slouží k zapínání a vypínání overdriveu. Takže pojďme se podívat tady na ty středy, které se mi jeví být hezky uložený pro bezpražcovou baskytaru, takže zahraju strunu G a C tady na tom nástroji se středama na půlce, to znamená v podstatě na nule. A teď je přidám. Je to tučnější, že jo, bude to víc zpívat. Když k tomu ještě přidám ten mid shift, který mi připadá právě dobře posazený pro tu bezpražcovku, tak ten rozdíl bude ještě větší. Vypnu mid shift. A vrátím středy na nulu. Čili pro liky typu to nastavení jo, tu basu rozespívá bezpražcovou. Tak a teďka se pojďme podívat, co udělají korekce s běžným jazzbasem. Teď mám korekce na rovno a zkusím právě použít ten kontur, jo, na těch basech.
ding, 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 jo. Stalo se z toho, je tam hodně vejšek a hodně basů. Ty středy nám zmizely, jo. Je to... Jo, bez toho... Jo, je to velký rozdíl. Ty středy nám narostly. Ty středy, pojďme si je ukázat na prázdné struně G. Ještě k tomu přidám mid shift a zkontroluji posazení těch středů. Čili plus mid shift. Jo, a vypínám mid shift a dávám středy na 0. Tak a pojďme dál. A máme tady treble a pod ním bright. Bright je taková věc, kterou používají hodně kytaristi, která dělá takovou tu plechovost, nebo takový to řinčení třeba u Telecastera a tak. Taky to může být zajímavý v přiměřený míře třeba na slep. Takže nejdřív se podíváme, jak jsou položeny ty vejšky. Vejšky mám na 0. Přidám vejšky. Čili slyšíme zřetelný rozdíl, že jo, při tom slepu. No a teď si k tomu dáme ještě bright a bude železářství. Jo, vypnu zase pro porovnání, vypínám bright a dávám vejšky na 0. No a máme tady poslední knoflík a to je ten tajemný Cosmos C. Dám bez toho knoflíku. S knoflíkem Cosmos C. Takže na tomhle kombu se mně osobně nejvíc líbilo posazení středů a ten midshift na ty středy, protože mi připadá, že si to pěkně rozumí s tou bezpražcovou baskytarou. Pak se mi líbí ten kickback systém, to znamená, že ten reproduktor je vlastně šikmo nahoru umístěný, což je prostě strašně praktický. A líbí se mi, že má chromatickou ladičku, takže můžu ladit 4, 5, 6strunný baskytary nebo prostě nekonvenční nástroje. Takže doufám, že se vám recenze líbila a budu rád, když se do komentářů zmíníte, na co rádi hrajete vy, to znamená, jestli radši používáte 2 desítky nebo 15 nebo jaký typ repráků. Těším se na příště.